přijal jsem, protože jste mě pozvali na váš show před 2 lety, když jsem měl tu film, který zahájil festival Jeden svět, a v tu dobu jsem nemohl přijet. A teď jsem, mám nový film, jsem v Praze, a tak jsem sem vás kontaktoval a jste řekli, je, super, přijďte, tak jsem tady. Nemám ponětí, ale jsem mluvil s vaším kolegou asi hodinu tenhle týden o nějakých otázkách, tak snad budeme rozbírat, proč dělám dokumentární filmy. No. Otázku pro něj pochybuju. Spíš budu odpovídat na otázky. Já. Těším se, ano, těším se. Jsem taky nervózní, ale těším se.